Dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou jmenuji Marek Večeře a vás tady všichni vítám na dnešním podvečerním semináři nebo povídáním o tom, jakým způsobem jsme schopni se sami chránit v rámci našeho zdraví. Vidíte na obrazovce možná příznačný název, objevte tu úlohu pro vaše zdraví. Takže o tom to dneska trošku bude, budeme se bavit o skrytých chronických zánětech, které nám způsobují civilizační choroby. Tou částí vás provedu já. Mám potom po vás i takové překvapení, milé. Takže můžeme začít. Když jsem začínal, tak jsem se vlastně dozvěděl o společnosti Zinzino, protože jsem sám měl dlouhý čas velké zdravotní problémy. Trápilo mě 38 let astma, silné astma a alergie. Alergii jsem měl na pil, na prach a na peří, takže když mi zavolal můj kamarád a zeptal se mě, jestli už jsem to za těch 38 let vyřešil, tak jsem musel bohužel odpovědět, že ne. Proto jsem byl překvapen, milé, když jsem přišel na přednášku a dozvěděl jsem se o této nové koncepci. Není asi od věci, nebo všem je nám známo, že nám způsobují předčasné stárnutí a spoustu nemocí záněty. Říká se tomu, že to jsou takový tajní zabijáci a jsou to právě skryté záněty v těle. Ono se o tom hovoří už nějaký čas, dokonce v roce 2004 vyšel v jednom odborném časopise Time takový zajímavý článek, jmenuje se to Skrytý zabiják a psalo se tam o tom mimo jiné, že těmi skrytými zabijáky jsou právě záněty. Jsou to záněty, které nám způsobují různé srdeční nádorová onemocnění, Alzheimerovu chorobu a spoustu dalších zánětů. My dneska o nich budeme i částečně hovořit. Tak, co s tím? My víme, že se nás to týká, týká se nás to úplně všech, nicméně ani lékaři si s tím neví moc rady, co vlastně stojí za tou příčinou. Co je důležité zmínit je to, že za posledních 30 let se výrazně změnily naše stravovací návyky. No a hlavní příčinou vzniku skrytých zánětů je výrazná změna moderní stravy. Tady vlevo vidíte typické zástupce právě té nepříliš zdravé stravy. Vpravo vidíte naše přeplněné krásné regály různých supermarketů, kde na vás blikají krásné obaly různých potravin. Nicméně bohužel tyto potraviny nejsou až tak úplně pro to naše zdraví přínosné, když to řeknu takto. Co je důležité? Jaké nemoci způsobují ty skryté záněty? Mnozí z vás určitě budou vědět, já to zkusím vzít tak trošku zrychleně. Těmi důležitými nebo těmi nejzávažnějšími jsou srdečně cévní onemocnění. Mezi další skryté buněčné záněty patří nádorová onemocnění, poruchy zraku, křečové žíly, dokonce rezistence inzulinu, to znamená cukrovka druhého typu. Patří tam i vysoký krevní tlak, problémy s trávením, demence, deprese, různé ADHD, roztroušená pozornost a hyperaktivita, převážně u dětí. Ale hlavně to způsobuje i zeslabený imunitní systém. Mnozí mají bolesti kloubů, někteří mají zase problémy se štítnou žlázou a kožními problémy. To znamená, je to celá plejáda různých typů chronických zánětů, které nás bohužel provázejí našimi životy a mnohdy jsou i velmi nepříjemnými společníky. Za tím vším stojí pan doktor Clayton. Je to člověk, kterého já jsem měl možnost osobně poznat. Je to obrovská kapacita ve vědeckém oboru. Lítá po celém světě. Je to člověk, který je předseda poradenského výboru pro bezpečnost léčiv vlády Spojeného království Velké Británie. Je to předseda fóra o potravinách a zdraví královské lékařské společnosti. Je to člověk, který vlastně pomáhal i britské královské rodině. Zabývá se více než 40 let výzkumem, je to vědec. Byl nominovaný dokonce na Nobelovu cenu za dřívnutí kostí. Tady v České republice přednášel i pro zaměstnance pivovaru Bernard, potom přednášel již dvakrát pro doktory
v rámci České lékařské komory, dokonce ty doktoři za to dostávají i kredity do celoživotního vzdělávání. Takže on vlastně lítá po celém světě a vzdělává jak laickou, tak i odbornou veřejnost. A on vlastně stojí za všemi produkty, o kterých dneska budeme hovořit. Napsal řadu publikací. Pro nás je důležité, že máme tady k dispozici jeho knížku Ať je vaše jídlo vaším mlékem, je velice zajímavá, je dostupná na níže uvedené adrese www.bestway.team.eu, kde si můžete zakoupit a dostanete vlastně takovou kuchařku nebo spíš takový jednoduchý přehled o tom, co jsou právě ty chronické záněty, jakým způsobem nás ovlivňují. Dokonce tam jsou zajímavé statistiky třeba nárůstu počtu lidí s cukrovkou druhého typu a samozřejmě spoustu dalších informací. Takže vřele doporučuji, kdo ještě nemá, určitě si ji pořiďte, je v češtině a stojí za to si ji přečíst. Takže pan doktor Clayton vlastně je člověk, který stojí za vším, o čem dneska budeme hovořit. A co je důležité, tak výzkumy nelžou. Výsledky unikátního výzkumu ukazují, že 95% lidí je v nějakém nebezpečí. Tím je ale myšleno z úhlu pohledu těch chronických zánětů, respektive civilizačních chorob. Asi se ptáte, jaké jsou k tomu důvody. No, oni jsou velmi jednoduché. Je to nerovnováha mezi omega-6 a omega-3 mastnými kyselinami, budeme potom podrobně procházet. Je to hlavně nedostatek omega-3 mastných kyselin v naší stravě. Je to nedostatek polyfenolů v potravě a nedostatek vitaminu D3. O všech si budeme ještě potom posléze hovořit. Na levé straně obrazovky dole vidíte typické zástupce omega-6 mastných kyselin. To jsou jídla, které běžně známe. Já netvrdím, že to jí úplně všichni. Nicméně v tom jídelníčku se sem tam objeví. Na té pravé straně jsou potom zástupci omega-3 mastných kyselin, ať už vidíte nějaké tučné ryby, lososa, jsou to nějaká semínka, ořechy, avokádo, olivy a vejce a tak dále. To znamená, toto jsou typičtí zástupci jak těch omega-6, tak těch omega-3. Je důležité na začátku zmínit, že ty omega-6 mastné kyseliny nám v těle právě způsobují ty záněty. A naopak omega-3 mastné kyseliny jsou ty, které vlastně jsou protizánětlivé. A o tom se dneska budeme vlastně bavit. Jak by to mělo být, ten doporučený poměr mezi těmi prozánětlivými omega-6 a protizánětlivými omega-3 by měl být ideálně 1:1. Bohužel naší stravou a tím, jak tady vlastně žijeme a nekvalitními potravinami, které konzumujeme, tento poměr bohužel nemůžeme dosáhnout. On je dosažitelný pouze na úrovni. Dříve, když ještě lidé si pěstovali spoustu potravin doma, tak ten poměr byl 4:1. Jenom někomu vyjmu mikrofon. Dokonce i Světová zdravotnická organizace doporučovala, aby ten poměr byl 4:1. No a teď se asi mnozí z vás ptají, no a jak to teda je teď v tuto chvíli? Jak to teda je, když my v tuto chvíli jsme neustále bombardováni různými typy zánětů? No, musím vás zklamat. Ten poměr tady ve střední Evropě je 25:1. No a to, když se na to podíváme a víme, že ta 25 označuje ty omega-6, které jsou prozánětlivé, a ta jednička jsou ty omega-3, tak ten poměr samozřejmě není úplně příznivý. Jakým způsobem jsme schopni to zjistit? Dají se provést jednoduché krevní testy, které si můžete udělat i vy sami doma. To znamená, nemusíte navštívit nějakou speciální laboratoř, kde by vám odebírali krev, ale vy sami doma, z pohody domova, se můžete pomocí takové lancetky jemně píchnout do prstu. Možná to znají diabetici, jo, je to úplně stejná nebo podobný test. Nakapete dvě kapičky na takový speciální test, který se potom pošle do laboratoří v Norsku a ty vám cca do 3 týdnů nebo do měsíce pošlou váš osobní výsledek poměru mezi omega-6 a omega-3 mastnými kyselinami. Co je důležité uvést je to, že pouze 5 lidí v Evropě má ten poměr správný, to znamená 3:1 nebo blížící se tomu 3:1. 20% z těch obyvatel jsou ti, kteří užívají nějaké doplňky stravy a ten průměr toho poměru mají cca někde kolem 7:1. No a ten zbylý
počet, těch 75% populace neužívá žádné doplňky omega-3 a jejich průměr se pohybuje někde kolem 25:1, o čem jsem před chvílí hovořil. To znamená, když to potom spočítáme, 20 plus 75% je právě těch zmiňovaných 95% lidí, kteří jsou v nějakém nebezpečí. To neznamená, že už nějaké záněty mají, ale to jsou i ti, kteří vlastně nemají ještě žádné projevy těch zánětů. To znamená, je to obrovské číslo a bohužel právě to má odraz toho, co tady jíme. A ta populace, hlavně tady ve střední Evropě, je na tom podobně. Co je důležité uvést ještě to, že do července 2020 se provedlo víc než 514 tisíc testů. A mimo jiné, ty laboratoře, které jsem zmiňoval, se jmenují Vitas, jsou v Norsku. A mimo jiné, u nich testují i velké nadnárodní korporace typu Nestlé, GlaxoSmithKline, dokonce i Univerzita Cambridgeská, dokonce tam testuje i Světová zdravotnická organizace. To znamená, jsou to nezávislé laboratoře, které vlastně tyto testy jsou schopny vyhodnotit. Pokud byste se ptali na to, jestli jsme to schopni udělat tady v České republice, tak žádná speciální laboratoř na to neexistuje. Pouze co víme informace, tak Státní zdravotní ústav je schopen toto změřit, ale ten to nedělá komerčně. To znamená, řeší to pouze pro své zaměstnance a poukazují na velmi vysokou důležitost právě toho omega-3 indexu. Takže to bylo krátce k těm testům. No a teďka na trošku nepříliš optimistické zprávy, a to je, jak to vlastně tady u nás v té České republice je. Jsou tady nejčastější příčiny úmrtí? Pokud se podíváte na ten modrý, máte modrý výseč, tak to jsou nemoci oběhové soustavy. Už jen v roce 2018 to bylo 46,5% a u mužů to bylo 40%. Ta další druhá položka jsou novotvary. Pro ty z vás, kteří neví, novotvary znamená rakoviny, to znamená nádorová onemocnění. U žen to bylo 22,8% a u mužů to bylo trošku více, 27%. Pokud to spočítáme dohromady, je to více nebo blíží se to téměř k 70%. To znamená, že v České republice v roce 2018 zemřelo předčasně na nějaký typ chronického zánětu v těle téměř 70% lidí. Což samozřejmě je poměrně dost vysoké číslo a poměrně dost nepříjemné. Nicméně my to tady vnímáme, že to je normální. Ono to tak až normální není, nicméně my jsme se s tím takhle naučili žít. To, že někdo má alergii, astma, exém nebo rakovinu, se bere bohužel už jako běžnost. A říká se, no tak běž doktorovi, on ti na to něco dá. Takže tohle byla taková nepříliš pozitivní zpráva, ale já bych se s vámi rád bavil o pozitivnějších věcech. Protože vědecké výzkumy nám dávají naději. A to takovou, že my víme, že Skandinávci, kteří samozřejmě mají mnohem lepší přístup k tučným rybám ze svých moří, ten průměr mají 15:1, patří mezi nejzdravější národy na světě, v Evropě. Ten celoevropský průměr je ale 25:1, o tom jsme se už bavili. Tady v pravé části obrazovky vidíte, že je řada studií experimentální biologie a medicína, které vlastně uvádějí 111 artiklů a tvrzení o tom, že při dosažení poměru 4:1, jenom připomenu, 4 to jsou ty omega 6, ty prozánětlivé, a ta jednička to jsou ty omega 3, to jsou ty protizánětlivé. Takže při dosažení poměru 4:1 a méně se příčiny z jakéhokoliv důvodu sníží až o 70%. Tohle je poměrně vážné tvrzení. Tady to není o tom, že bychom měli nějakou pilulku a garantovali vám, že nedostanete žádný zánět. Tady o tom věci hovoří jako o faktu, že při poměru 4:1, pokud jsme schopni dostat populaci do tohoto poměru, tak až o 70% snížíme riziko jednotlivých úmrtí. A pokud se vrátíme zpátky na ten graf, tak když vezmeme tady 70% lidí v České republice zemře na problémy spojené se záněty, a my bychom byli schopni u 70% z nich to eliminovat, v případě, že bychom je dostali na ten správný poměr, tak je to poměrně velice důležité a závažné. Tady jsem vám ještě vyskrýnoval mezinárodní výzkum, on je teda v angličtině,
ale pro nás je důležitá ta tabulka. Já se ji pokusím okomentovat. Na tom prvním řádku máte, když vznikly lidé, to znamená na těch prvopočátcích, tak ty poměry mezi omega 6 a omega 3 mastnými kyselinami byly 1:1. Na druhém řádku je dnešní západní dieta. Ta se pohybuje od 15-17 k 1. My tady v Evropě teda to máme ještě trošku horší, to je 25:1. Preferujeme více maso, nejíme tolik ryb, hodně smažíme, používáme oleje a podobně, které jsou právě bohaté na ty omega 6 mastné kyseliny. Na třetím řádku jsou kardiovaskulární onemocnění. Při poměru o 4:1 jsme schopni o 70% redukovat úmrtí na tyto typy onemocnění. Na řádku čtvrtém je rakovina tlustého střeva a prsu u žen. Při poměru 2:1 se významně nebo výrazně redukuje vůbec riziko vzniku tohoto typu onemocnění. Já dodávám, že samozřejmě trošku i záleží na genetické dispozici, ale toto tvrdí věci 2:1, pokud jsme schopni dlouhodobě lidem zajistit takto nízký poměr, tak jim toto onemocnění nemusí vůbec vzniknout. Další řádek, co jsou zanedlivá onemocnění, například artritidy, při poměru 2:3:1. A na posledním řádku máme autoimunitní onemocnění v podobě astmatu. A to bylo právě to, co mě tehdy obrovsky zaujalo, že mě někdo řekl, no tak když se dostane tvůj poměr pod 5:1, tak ti příznaky astmatu odejdou z těla. A teď si vemte, že já jsem 38 let si aplikoval kortikoidy a moderní medicina mi to neuměla vyřešit. Tak jsem říkal, super, tak já vím, kam se mám dostat. A teď je teda otázkou, jak na tom jsem já v rámci toho poměru omega 6 a omega 3. Toto teda není můj test, to je test mého kolegy, který ale, to je důležitá informace, 3 roky vědomě konzumoval omega 3 produkty. Tady vidíte na prvním řádku jeho ochrana z pohledu mastných kyselin byla nulová. Tento výsledek nebo tuto hodnotu má téměř každý. To tam spadá těch 95% obyvatelstva. Ta ochrana má být ale nad 90%. Jo, to znamená z pohledu těch buněk a mastných kyselin, ty naše těla bohužel nejsou nijak chráněna. Na druhém řádku je omega 3, to je EPA a DHA. Má být nad 8% v těle, tento pán měl hodnotu 3,7, to znamená ani ne polovinu. Proto je to v červeném rámečku. Na třetím řádku je klíčový parametr, kde se sleduje právě poměr mezi omega 6 a omega 3 mastnými kyselinami. Znovu opakuji, omega 6, to v závorce to AA, jsou kyseliny, které nám způsobují v těle záněty, jsou prooxidační nebo prozánětlivé, a omega 3 jsou protizánětlivé. Ten poměr by měl být ideálně pod 3:1, tento pán měl 13,8:1, tam chybí ta dvojtečka a ta jednička. Další z parametrů, který chci zmínit, je předposlední, a to je takzvaná propustnost buněčné membrány. Za chvilku si to ještě ukážeme na konkrétním příkladu, ale tato membrána nebo ta propustnost by měla být na úrovni 4:1, a tady v tomto případě to bylo 9,2:1. Tak, co tímhle chci ukázat? Vemte si, že někdo vědomě konzumuje omega 3 mastné kyseliny jako doplněk a užívá to více 3 roky, i přesto ten poměr má 13,8:1. To znamená, když to spočítám v rychlosti, je to víc než 4násobek, než to má být. A to není úplně optimální, vyberete a utrácíte za něco peníze, tak se pokládám, že i od toho očekáváte, že to bude mít nějakou účinnost. Tady v tomto případě to až tak nebylo. Ale můžu říct, že jsou lidé, kteří ten poměr mají výrazně horší. Jsou tady totiž případy lidí, kteří mají poměr 40, 60, ale klidně i 88:1. A paradoxně, co se nám děje, tak spousta sportovců má ten poměr výrazně ještě horší. Je to proto, že sportovci mají abnormální zatížení a dochází vlastně k tomu, že to tělo, pokud má tu membránu tvrdou, což je ukazatel právě na tom pátém řádku, pružnost buňkové membrány, tak ty toxické látky z té buňky nemohou odejít. Za chvilku vám ukážu konkrétní příklad. No a tento člověk si udělal druhý test po 120 dnech
a dostal se na tyto výsledky. Takže vidíte, že už nebyl v červených číslech, ale byla tam vlastně žlutá anebo zelená. Opět jenom telegraficky, první řádek je ochrana organismu z pohledu mastných kyselin. Sice neměl ještě 90%, ale už měl 57% oproti té nule, kterou měl před 4 měsíci, když se testoval poprvé. Hladinu omega-3 se mu podařilo zvýšit z 3,7 na 5,8, což je výborný výsledek, ale hlavně u toho poměru omega-6 a omega-3 se sice nedostal na 3:1, ale dostal se na 4,4:1. A znova opakuji, berete něco 3 roky, máte 13,8, berete něco 4 měsíce a dostanete se na 4,4. Toto je důležité. A u té pružnosti buňkové membrány, to je ten předposlední parametr, se zlepšil z 9,2 na 6,3. Toto je prosím klíčový obrázek a budu moc rád, když si zapamatujete z dnešní přednášky hlavně tohle. Toto je buňka, je to lidská buňka. Ona se skládá z membrány, to je ten prstenec, který vidíte okolo, a uvnitř je jádro plus další organely buněčné. Co je důležité? Nám krví, když se třeba najíme, jde cukr, výživné látky, stopové prvky, minerální látky a podobně a dostávají se až na úroveň červených krvinek. Pokud naše membrány, které tady vlastně vidíte, obsahují jak omega-6, tak omega-3, tak vlastně oni se musí dostat nějakým způsobem dovnitř. Pokud ta membrána je ale stvrdlá, to znamená je saturovaná nebo je tam velké množství té omega-6, tak ona vlastně způsobí to, že ty výživné látky a kyslík hůř pronikají dovnitř. Samozřejmě logicky nějaké se tam musí dostat, jinak bychom nežili. Ale co je mnohem horší je to, že jakmile se ty látky dostanou dovnitř, tak dojde k metabolismu mitochondrií, kdy vznikne energie, díky které se hýbeme, ale vzniknou toxické látky. Vznikne odpad po tom metabolismu. A pokud ty membrány těch našich buněk jsou stvrdlé, to znamená, mají nadmíru omega-6 mastných kyselin, tak ty toxické látky nemohou přes tu membránu projít pryč. Jinými slovy, ty toxické látky zůstávají uvnitř buňky a toto je princip toho, jak nám začnou v těle vznikat buněčné záněty. A když se nám zanítí jedna buňka, potom 2, 3, 5, 10 zvuk, 1000, milion, lokální místo, lokální problém a z toho potom, že vzniknou jeden velký chronický zánět. Možná si to lépe představíte třeba u cukrovkářů druhého typu. To jsou lidé, kteří tu cukrovku získali svým způsobem života. To znamená nevhodná strava, málo pohybu, stres a tak dále. A znamená to, že ten cukr, který vlastně my přijmeme tou potravou, se nedostal přes ty membrány dovnitř do buněk, aby tam byl spálen a zůstává vlastně v krvi. No a pak logicky, když jdete k doktorovi, on vám změří glykémii a zjistí, že máte hodnoty, které jsou vyšší než normálně, tak dostanete insulín, který si potom musíte píchat pro to, abyste ten cukr dokázali eliminovat. Takže tímhle způsobem například vzniká chronický zánět v podobě cukrovky druhého typu. Proč nejsou všechny omega-3 účinné? Jak je to možné? Protože náš trh je vlastně zaplaven omega-3 mastnými kyselinami, respektive produkty. Když půjdete do lékárny, najdete jich tam nepřeberné množství. Infoportál BBC citoval, že na základě údajů nového monumentálního výzkumu doplňky výživy s omega-3 nechrání srdce. Vědci analyzovali více jak 100 000 v klinických testech zúčastněných lidí. Šance ale toho, že omega-3 přípravky způsobují značné zdravotní výhody, je pouze 1:1000. To znamená, že pouze jedna omega-3 z tisíce je účinná, což mi přijde teda hodně, hodně málo. No a teďka se ptáte teda, tak jak je to možné, proč ty omega-3 nefungují? Je to proto, že většina z nich pochází z chovných ryb. To vám vysvětlím úplně jednoduše. Pokud půjdete na české sádky, tak ty ryby se většinou krmí nějakým granulátem, to znamená české ryby, český kapr, žádnou omega-3 ani neviděl. Je to z toho důvodu, že omega-3 se do těla ryb dostává právě tím, že ryby požírají mořské řasy. No a logicky tady v České republice moře nemáme, ani studené moře, kde se těmto řasám velice dobře daří. To znamená, proto ty omega-3 většinou nejsou účinné. Proč nejsou účinné z druhého důvodu, je, že jich je malé množství. Takže to, co většinou dostáváme v lékárnách, to jsou takové kapsličky, kde sice je napsáno, že to obsahuje spoustu
EPI, DHA, to jsou ty omega-3 mastné kyseliny, ale i tak krotonoší denní potřebuje to velmi malé množství. Proč nefungují? A třetí je proto, že ten olej je stuchlý, špatný. To znamená, ten olej prakticky prošel takzvanou oxidací. Zkuste si to představit, že omega-3 je nějaká koule a pokud není chráněná speciálními antioxidanty, oni se nazývají polyfenoly, tak prakticky v případě, že dojde do styku s volnými kyslíkovými radikály, tak se stane to, že ta omega-3 se de facto zničí. Jinými slovy, se nezabuduje do toho našeho těla a z toho důvodu spoustu preparátů, které dostanete na trhu, nejsou účinné. Společnost Zinzino, kterou vlastně dneska já vám tady představuji, reprezentuje nebo založil pan Orjan Sajle. Společnost byla založena v roce 2005 ve Švédsku, v Göteborgu, kde je Evropská centrála. Důležité je, že tato firma je kotovaná na švédské burze Nasdaq. V tuto chvíli je zde více jak 300 000 zákazníků a vize společnosti jsou poměrně velké, protože my chceme a usilujeme o to, aby tyto produkty se dostaly do každé domácnosti. Ponieważ tyto produkty jsou pro naše zdraví nezbytné. Z toho důvodu, že vlastně tyto potraviny nám z našich jídelníčků zmizely. Tady vlastně máte celý koncept zdraví nebo program zdraví. Ta první položka je nějaký balacol, za chvilku si o ní řekneme. Druhou položkou jsou preparáty, které posilují hlavně imunitní systém a náš mozek. Třetí výsečí je kontrola váhy, vlákna, proteiny a tyčinky. A čtvrtá fáze je ošetření pleti. Já v tuto chvíli poprosím moji kamarádku, kolegyni, která je vynikající právě na to, že těm produktům abnormálně rozumí, má za sebou bohatou praxi, bohatou zkušenost u lidí, kterým tyto produkty velmi pomohly. A já v tuto chvíli poprosím Pavlínku Davidovou, jestli tady přítomná, jestli by mohla v tuto chvíli převzít na chvilku slovo a já se k vám ještě potom na konci vrátím. Miku, ahoj, já zdravím všechny, doufám, že jsem slyšet. Ano, chceš? Bez problémů. Tak já děkuju za slovo. Jsem byla oslovena tak nějak na poslední chvíli. V rámci tohoto dnešního výstupu jsem si připravila představení produktů firmy Zinzino, tak aby to bylo srozumitelné, doufám, i pro vás, co jste zde dneska poprvé, a doufám, že i pro ty, co jsou zde opakovaně, tak aby se si odnesli třeba i něco navíc. Já s těmi produkty pracuju opravdu asi od ledna 2019. A fenomenálně vnímám v tom, že je třeba si opravdu uvědomit, a bude to zase pro mě velmi jako potěšující, pokud si odnesete, že Zinzino není jenom o doplnění něčeho, ale my skutečně tím programem zdravím velmi cíleně měníme fyziologické hodnoty, které jsou měřitelné. Ten test je naprosto úžasná věc, kdy s klientem můžete opravdu pracovat velmi cíleně. Produkty firmy Zinzino se zaměřují, jak už říkal Mirek, na odstranění chronických zánětů na té buněčné úrovni. A chronické záněty jsou v dnešní době tak rozšířeny, že skutečně ta chronická degenerativní onemocnění jsou hlavní příčinou úmrtnosti a nemocnosti v celém světě. Představují až 72% všech úmrtí. A výzkumy jasně prokazují, že tato skutečnost přinese ještě větší zátěž v blízké budoucnosti. Ne v daleké, ale opravdu v blízké. Tou hlavní příčinou je strava, která se změnila během 20. a 21. století, velmi výrazně se zhoršila. A skutečně díky tomuto, nebo v důsledku tohoto, nemůžeme tomu být úplně vděční, je ohroženo až 95% populace. Je to právě v důsledku té nerovnováhy omega-6 a omega-3 mastných kyselin a nepropustnosti těch buněčních membrán. Co se týká jenom v krátkosti, co je hlavní problém potravin? Já to řeknu velmi krátce. Za prvé je to špatný poměr polynasycených mastných kyselin omega-6 a omega-3. Ten zdravý poměr je v dnešní době jenom z potravin velmi těžko udržitelný a je tam nutná nějaká suplementace.
Potraviny, potravinářský průmysl odstranil z potravin ochranné složky, včetně polyfenolů, které právě působí protizánětlivě. Je tam nedostatek vlákniny, ty složky byly rovněž odstraněny potravinářským průmyslem a je nutné si uvědomit, že vláknina neživí nás, ale mikroby v našem těle. A pokud nekonzumujeme opravdu dostatek specifických druhů vlákniny, tak ten náš mikrobiom střevní je nevyvážený a důsledkem bude dřív nebo později tendence k vyšší zánětlivosti ve střevech. Současně v potravinách velmi málo nebo vůbec žádný beta-glukán 1,3,1,6. Je to další složka, která byla z naší stravy odebrána a tentokrát spíše možná z technických důvodů při zpracování těch potravin, ale náš imunitní systém se nedokáže bez těch beta-glukanů adekvátně bránit a fungovat. Proto potom jsme náchylní k alergiím a k dalším nemocím, ale o tom budu hovořit. V důsledku zpracování potravin vzniká v potravinách přebytek takzvaných AGE a ALE složek. Představme si to jako konečné produkty nějaké glykace a lipooxidace. A tyto složky vznikají právě při úpravě jídla za vysokých teplot a podobně. A my se skutečně nemůžeme divit, že v důsledku toho v té naší populaci narůstá množství chronických zánětů a civilizačních nemocí. Já jsem o tom hovořila už, v jaké míře jsme asi jakoby ohroženi. V dnešní době, k dnešnímu datu jsem se dívala, bylo Zinzino testem otestováno přes 500 000 lidí. Je to neuvěřitelné číslo, protože já už tím, jak sleduju nějakou dobu firmu, tak jsme na dvojnásobku ještě možná i více. Já vám teďka představím jednotlivé produkty firmy Zinzino. Začnu Balance Oil, jestli můžeš, Miří, ho tam dát. Já budu hovořit o tom, vždycky řeknu tři hlavní body, tak abyste věděli, na co to hlavně je a to trochu rozvedu. Balance Oil hlavně potřebujeme pro správnou funkci mozku, pro správnou funkci srdce, na podporu imunitního systému a pro odstranění toho nepoměru v buněčné membráně. Zinzino Balance Oil je unikátní synergická směs, která se skládá z esenciálních rybích tuků té nejvyšší jakosti s vysokým obsahem omega-3 mastných kyselin EPA, DHA a vybraného extrapanenského olejového oleje, který je bohatý na právě polyfenoly a je doplněný ještě o vitamin D3. Konzumací tohoto oleje v rámci programu zdraví, tedy v délce 120 dní, se sníží nezdravý poměr omega-6 a omega-3 mastných kyselin. To je ten test, který vám ukazoval Mirek před půl rokem, po půl roce. Někdy máme testy i čtyřměsíční, i kratší. A i tam je jasná známka té funkčnosti. Proto jsem říkala, že my něco jenom nedoplňujeme, ale my opravdu měníme ty hodnoty. Omega-3 mastné kyseliny jsou esenciální mastné kyseliny. To znamená, že lidské tělo si je neumí vyrobit. Je proto nutné, aby byly součástí stravy každého z nás suplementovány, to znamená doplňovány. Oni hrají klíčovou roli v biologických i fyziologických procesech člověka, a to od prenatálního období až od stáří. To znamená, nenajdeme skupinu osob, pro které by nebyl důležitý a podstatný. Je velmi důležité, a to je právě prokázáno i tím, proč mnoho omega-3 nefunguje, aby byly vždy konzumovány s protizánětlivou složkou, a to jsou právě polyfenoly. Polyfenoly si představte jako velmi silný antioxidant, který zároveň olej chrání, aby neoxidoval. To znamená, díky tomu se účinná látka omega-3 dostane na to správné místo, tedy do buněčné membrány. Pokud omega-3 nejsou chráněné polyfenoly, dochází k jejich oxidaci, to znamená k znehodnocení a v podstatě ten olej není účinný, nebo to omega-3 není účinná. Ten proces oxidace může probíhat už v lahvičce, kapsli, ale i v těle při styku s volnými radikály, na které je ta omega-3 velmi náchylná. Tento degradovaný olej potom naprosto ztrácí svoji vstřebatelnost a tím pádem i účinnost a naopak tomu zdraví škodí zkrátka. Tento poznatek je jasně zpracován od maďarského vědce, když tak můžu doložit i jak se jmenuje, držitel Nobelovy ceny. A zkrátka je velmi důležité si uvědomit, co tu omega-3 chrání. Na trhu běžně se obsahuje konzervant vitamin E, který ale není schopen zabránit té oxidaci, jo, té omega-3. Takže
ta po tom užití je zkrátka vystavená těm volným radikálům a znehodnocuje se ještě dříve, než vlastně dojde na to správné místo. Já jenom krátce ještě popíšu buněčnou membránu, Mirek o ním hovořil. Je nutné si uvědomit, že lidský organismus má zhruba 50 bilionů buněk a každá má buněčnou membránu. Takže je velmi důležité si uvědomit, že to je skutečně produkt, který se zaměřuje na komplexnost toho těla, na každý orgán. A ta membrána cytoplazmická je tvořena dvojitou vrstvou těch fosfolipidů, a to jsou ty mastné kyseliny a proteiny. Pokud ta buněčná membrána nemá správný poměr, tak zkrátka nezaručuje správnou funkci té buňky, naopak ta buňka funguje velmi špatně. Ten vyšší poměr má tedy za následek špatnou propustnost, o té Mirek hovořil, to znamená horší vstřebatelnost živin, jako je kyslík, glukóza, vitamíny, minerály, zkrátka cokoliv ten člověk přijímá. Dochází ale také nedostatečné látkové výměně, detoxikaci. A samozřejmě v té buňce samotné vzniká prozánětlivé prostředí. V čem je ojedinělý? Jednak je to samozřejmě, jak tady vidíte, nutriční hodnota, to znamená vysoký obsah EPA, DHA, DPA, obsah polyfenolů, což jsou ty silné antioxidační a protizánětlivé účinky, které právě chrání olej a podporují zapracování omega-3 do buněk. Obsahuje vitamin D3 a to dávkování je dle váhy konzumenta, což je opravdu zase opět ojedinělá věc. Nejsou to žádné dvě doporučené tablety denně nebo dvě lžíce denně. To dávkování je dle té tělesné hmotnosti daného člověka 0,15 ml na kilováhy. V případě toho účinku, toho zapracování, on opravdu udržuje hladinu mastných kyselin po dlouhý čas, podporuje normální funkci mozku, srdce, imunitního systému, zvyšuje hladinu polyfenolů, chrání krevní lipidy před i oxidačním stresem, přispívá k normální funkci zraku, hladině triglyceridů a kalcia v krvi, normálnímu krevnímu tlaku, napomáhá zdravému fungování svalů, zdravým zubům, zkrátka zdravému dělení buněk. A to je to podstatné. Samozřejmě v rámci kliniky je velmi prospěšný i v rámci deprese, úzkosti, na zrak. Nemluvím o těhotenství, kojení, jakéhokoliv kardiovaskulárního onemocnění, ADHD u dětí. Velmi podstatná věc, na to velmi apeluje. Je to nutné si uvědomit, že toto onemocnění je opravdu spojováno s nedostatkem omega-3 mastných kyselin. Je to jasně prokázáno. Veškeré zánity autoimunitního onemocnění, duševních poruch, ztráta paměti, Alzheimerová choroba, Parkinson, mám s tím osobní zkušenosti, včetně onkologického nějakého onemocnění a včetně těch autoimunitních onemocnění, jako je astma, atopický ekzém, lupénka, psorióza, statóza jater, takové ty jakoby lehčí záněty jsou skutečně znatelně lepší po velmi krátkém užívání od našeho Balance Oil, zejména u kožních potíží. Je to z toho důvodu, že ta kožní buňka žije velmi krátkou dobu, to znamená, vy už po nějakých 45 dnech ten člověk pociťuje velmi výrazné zlepšení. Balance Oil máme dostupný v několika příchutích, je rovněž dostupný ve veganské formě a v alternativě Aqua, který je rozpustný ve vodě, zejména pro velmi malé děti, nebo ten donesne se zkrátka ten olej v té formě, v jaký je. Já ho hodně užívám i u dětí s autismem, u ADHD, kde to prostě, nebo u lidí s demencí, kde zkrátka ta spolupráce třeba toho člověka není úplně už jednoduchá. To by bylo asi k Balance Oilu, ať nevyčerpám úplně veškerý čas. To je ono, o tom jsem hovořila, to je ta stabilita, to je to, co my vlastně zaručujeme v rámci toho složení toho oleje. Pane, do toho vstupuju. My jsme právě tady nově zařadili tento slide, to jenom, abych vám přiblížil. Tady jsou vlastně čtyři nějaké barevné sloupce. Ten první je kryl, mořský kryl, nebo olej z něho, astaxantinem, takže tady vidíte vlastně, kolik v sobě má té účinné látky omega-3. Tady potom ta druhá, to je koncentrovaná omega-3 s vitaminem E, které je vlastně sice antioxidant, ale není tak... On chrání ten olej v lahvi, jo? V lahvi, ale už ne tak. V tom prostředí třeba a podobně. Pak zde máme další typ oleje, ale hlavně ten vpravo je rybí olej, právě kombinace s nejsilnějšími
polyfenoly, respektive oliv, to jsou ty antioxidanty, takže tady vidíte tu účinnost. Jo? Proto vlastně my říkáme, když si někdo kupuje produkty v lékárně, samozřejmě na to má právo, ale když se potom podíváte tady na ten rozdíl v té účinnosti, tak to je vše říkající. Takhle dali pro vaši informaci a už nebudu do toho vstupovat a jdeme na další problém. Ne, jako děkuji, já to jenom doplním. Tady ještě bude vysvětlení. Jo, tam sám ještě vlastně i pán profesor Clayton to vysvětloval tak. Vy můžete najít na trhu omega-3, kde bude třeba vyšší zastoupení EPA, DPA, DHA, ale ono nám dostačuje to množství, které máme balance oil. Ona, když ji budete konzumovat samostatně, bez právě přidaného polyfenolu, tak stejně vyššího účinku nebo úspěšnější nebudete. Je to z toho důvodu, že právě ta kombinace, to spojení polyfenolu a omega-3, to je to, co funguje. Představme si to jako dvousložkové lepidlo. Když použijete každou část samostatně, nedosáhnete toho prospěchu a toho účinku, který potřebujete. Jo, tak to je jenom na vysvětlení. Ta důležitost toho polyfenolu, ta jedinečnost je opravdu fenomenální. Já mám připraven extent, nevím, co tam teďka máš, já tam vidím cenu, to asi nechám tobě, potom ten obchod měří. Ať se můžeš k tomu vyjádřit, taky si mi tam dáš další. Já to možná řeknu v rychlosti, ať to máme ucelené, a tím vlastně skončíme tady to povídání o tom oleji, takže já si teďka na chvilku vezmu slovo. Standardně, kdybyste přišli a chtěli si koupit jednu lahvičku, tak vás vyjde na 47 euro, ten test vás vyjde na 109 euro, to znamená dohromady 156 euro. Já když jsem vlastně si to uvědomil, když jsem začínal, tak jsem říkal, dobře, já si tady se změřím, tak to jsem chtěl, to za to ty peníze bez problému dám, ale asi mě jedna lahvička nevyřeší můj dlouholetý problém. Takže i nejenom kvůli mně, ale je to kvůli tomu, aby vlastně ta omega-3 dostala vůbec nějakou šanci v tom těle něco změnit a udělat, tak firma Zino vymyslela program zdraví. A skládá se z toho, že ty programy jsou na 8 měsíců, z čehož první balíček je na 2 měsíce. Vždycky to samozřejmě podle váhy daného člověka je to 0,15 ml krát vaše kilogramy na jeden den. Takže jako 100-kilový muž mám 0,15 krát 100 kg, to je 15 ml. Takže já si vlastně rozpočítám, ta velká lahvička má 300 ml, já beru 15 denně, to znamená, že já osobně tu lahvičku spotřebuji za 20 dnů. To znamená, že já potřebuji pro potřebu svoji, aby se mi vlastně nevracely ty zdravotní problémy, potřebuji 1,5 lahvičku za měsíc. To znamená, každý si to je schopen napočítat, kolik má kilogramů, nebo případně si to bere jako rodina a podle toho se vlastně berou ty lahvičky. Tak, tento jeden obsahuje 800 ml P, to jsou ty dvě velké plus dvě malé, a dva testy. To je test před a potom test po. Dohromady, kdybychom to vysčítali na ty standardní ceny, tak bychom se dostali na cenu 356 euro. Ale v tomto programu to stojí 149 euro. A je to, znovu opakuji, dávka na 2 měsíce. Pro ty z vás, kteří jste si naprosto jistí, že máte ten poměr správně, to znamená pocit určitě můžete mít, ten vám nikdo nebere, tak máte garanci vrácení 100% peněz v případě, že vám v prvním testu vyjde lepší hodnota poměru omega-6 ku omega-3 lépe než 3:1. Těm z vás, který to tak vyjde, tak vám firma vrátí peníze. Za celou dobu, co já jsem vyzvěděl, což je rok a půl, se mi staly 3 případy z celkového počtu 3840 uživatelů. Takže asi sami usoudíte, že to není až tak velké číslo, ale samozřejmě těmi vyvolenými můžete být klidně i vy. Varianta 2 je bez testů, takže stejné množství oleje, 800 ml, ale bez testů a je za 79. Pokud si to dáme dohromady 149 minus 79, tak to je 70 euro, děleno dvěma testy, takže v této variantě tohoto balíčku vychází ten test ne za 109 euro, ale za 35 euro a lahvička nevychází na 47 euro, ale na 30 euro. A funguje to tak, že máme toto dvouměsíční balení s testem nebo bez testů a poté na mítě šestkrát přijde jedna lahvička
tohoto oleje 300 ml za 30 euro. Tak, tohle je popis a princip, který se potom vztahuje na všechny další produkty, které se dají objednat tímto způsobem. A já předávám slovo Pavlíce a jdeme na druhý produkt, a to je Xtend. Tak Xtend, Xtend je za mě v současnosti nejmodernější dostupný komplexní přípravek obsahující paletu 23 esenciálních vitaminů, stopových prvků, minerálů, klíčových fitonutrientů a navíc ještě aktivní látky Velmum, což je čistý beta-glukán 1,3,1,6, který je derivován z pekařských kvasinek. Xtend nabízí za mě úplný program nutričních faktorů, které opravdu potřebujeme pro růst a obnovu tkáně. Připravme, já se to představuji tak, že zkrátka Balance Oil nám ty buňky otevírá a tím Xtendem ho vyživujeme. On jako jediný je v podstatě schopen pomoci s řešením takzvaného viscerálního tuku, nebo také abdominálního, který sám o sobě je zdrojem zánětu, protože na něj útočí makrofágy, bílé krvinky, které právě sami o sobě přitom produkují prozánětlivé látky. To samo o sobě přináší velké riziko onemocnění, zejména cukrovkou, nemocí srdce a dalších problémů. Fitonutrienty a polyfenoly obsažené v Xtendu dokáží tuto zánětlivou reakci zastavit této konkrétní části těla. Stejným způsobem oni zastavují zánětlivý proces dutině ústní, který se projevuje krvácením z dásní, při čištění zubů. Je velmi často předstupněm parodontózy, anebo je to klasický projev osob, který už mají ty parodontózní bakterie v ústech. Já mám zkušenosti s několika zubními lékaři a hlavně pacienty, kteří opravdu po měsíci užívání Xtendu, té plné dávce, tak to krvácení se zkrátka zastavilo. Žádný z dostupných za mě pro farmakologických nástrojů tak rychle neúčinkuje jako Xtend. Ten zánět v ústech je velký problém. Nemůžeme si to představovat jako jenom jako zlehčovat to. Ty toxiny, které se přes to čichové centrum dostávají do mozku. Opravdu je to i jasně podloženo, hovoří o tom i Clayton, pan profesor, tak to souvisí s Parkinsonovou chorobou. Ty toxiny produkované zánětem my polikáme, to znamená, zvyšujeme si riziko rakoviny slinivky, má to určitě vliv na rakovinu, například prsu, krevního tlaku. Takhle přímo o tom pan profesor hovoří. Já mám zkušenosti s Xtendem od klientů, kteří mi říkají, že opravdu jim například mizí i takový ten povlak na zubech. Měli třeba velké potíže se zubním kamenem. My jsme o tom hovořili s panem profesorem, on jasně říká, že za tím stojí jedlá mořská řasa, která je v Xtendu obsažena. A ona obsahuje specifické molekuly, které se nazývají fukoidany, které se při konzumaci uvolní do slin a do krve. A ve slinách fungují podobně jako teflon. Oni obalí ty zuby, jejich krčky a to vlastně pomáhá tomu, aby se tam ty bakterie nedržely. A tímto se právě omezuje tvorba toho zubního plaku a kamene, a postupně dochází k zastavení krvácení a ustupuje ten zánět. A právě tyto fukoidany jsou v produktu Xtend. V čem je dál ojedinělý? Je to jednoznačně obsahuje vitamin K, K1, K2. K1 nám například aktivuje proteiny, které se podílí na srážení krve. K2 aktivuje zase proteiny, které brání ukládání vápníků do měkkých tkání, to znamená prevence kalcifikace cév například. Aktivují proteiny podporující ukládání vápníku do kostí, inhibaci růstu nádorových buněk. Obsahují 1,3,1,6 beta-glukany, to znamená v té denní dávce máte i ochranu a podporu toho vrozeného imunitního systému. Cíleně působí na zánětlivé procesy dutině ústní a břišní, o tom jsem hovořila. A my v rámci EFSA máme asi 145 schválených zdravotních výhod jenom přes ten Xtend. Co se týká mých klientů, řekněme, pociťují více energie, za to zejména může vitamin B1, B2, měď, magnézium, jod, mangan. Zlepšuje výrazně kvalitu kostí kloubů, za to se může vitamin D, C, K, hořčík, zinek, mangan. Nechci to všechno zmiňovat,
protože produktový listy máte všichni k dispozici, ale je to nutné zkrátka zmínit, protože extence velmi často u některých partnerů a klientů podceňujeme, zaměňují ho za nějaký multivitamín, ale skutečně je to komplexní program nějakých nutričních faktorů, které jsou potřebné pro růst a obnovu tkáně. A abyste stejné množství živin získali z jídla, museli byste skutečně sníst denně asi více než 3000 kalorií potravin, které jsou tyto živiny, na tyto živiny nejbohatší. Takže to bylo asi k extendu. Vidím, že nám čas běží. Merečku, jestli můžeš dál. Tak, jdeme na Zinobiotik. Dobře, Zinobiotik. Já už jsem to zmiňovala, Zinobiotik, někdo řekne vláknina, nějakým způsobem se to tak jako odbije, ale je potřeba zmínit, je to na míru připravená směs 5 přírodních vláknin, které metabolizují v trakčníku, tedy v tlustém střevě, kde podporují růst zdravých bakterií. Tyto probiotické vlákniny byly kdysi běžnou součástí naší stravy. Opět tím průmyslovým zpracováním byly odstraněny a ono jde o velmi specifický druh sacharidů. Oni se nerozkládají v trávicím traktu jako ostatní sacharidy, ale slouží jako potrava gram pozitivním bakteriím, které se začnou množit a postupně vytlačovat bakterie gram negativní. Tím, že dojde ke snížení množství těchto lipolysacharidů, tak dochází i k redukci zánětů ve střevě. Ty gram pozitivní bakterie jsou velmi prospěšné. Oni vytváří například kyselinu máselnou, která má velmi silné protizánětlivé účinky a účinně likviduje nebo zaměřuje se i na ty rakovinotvorné buňky. Ultraspacované potraviny likvidují zdravé prostředí ve střevě naprosto jednoznačně. A tyto prospěšné bakterie pak nemají vlastně kde žít a jsou tím pádem postupně nahrazovány bakteriemi gram negativními, které ničí ten hlenovitý povlak střeva a dostávají se tím až k jeho buňkám. Ty lipopolysacharidy, které tyto bakterie produkují, působí velmi protizánětlivě. Ta střední stěna se naruší a mezi buňkami střeva vzniknou mezery. Toto porušení střevní bariéry se nazývá syndrom zvýšené propustnosti střev. Možná se to už slyšeli. A odpadní a toxické látky, které měly být vyloučeny, se dostávají do krve. A odsud k dalším částem těla, k vnitřním orgánům, ale i třeba do svalů. A dochází tak ke vzniku dalších zánětů, k nárůstu další toxicity uvnitř těla a všem problémům s tímto spojením. Takže v čem je ojedinění? Jednoznačně tím, že pomáhá zamezit tomu prudkému zvýšení hladiny cukru v krvi po jídle, to znamená pomáhá udržovat zdravou hladinu cholesterolu, přispívá jednoznačně k vyváženému mikrobiomu, což slýcháte, že je takzvaný druhý mozek. A určitě tomu tak je. Přispívá k řešení zánětu ve střevech, má velký vliv na likvidaci zánětů, ale i v dalších částech těla, to je ta poslední část, kterou jsem trochu více rozvedla. Jde o jednoduché polysacharidy, které naše tělo netráví a nedochází tedy k jejich štěpení na glukózu, to je další velmi podstatná věc. To znamená, oni projdou tenkým střevem až do šlustného, kde vyživí ten střední mikrobiom. A každý druh vlákniny vyživí ten mikrobiom v jiné části střeva, to znamená těch pět druhů. Má každý jiný úkol a pracuje tam, kde má. Jasně účinkuje tedy na zdravou funkci střev, pravidelná stolice, pocit plnosti, snížení nadýmání, kdo má potíže, snižuje hladinu cukru v krvi, vyrovnává hladinu cholesterolu. Jednoznačně ho doporučuji velmi zařazovat u lidí s lupénkou, těžkými a exematickými stavy. Rozhodně to je potřeba vyčistit i po této stránce. To by bylo za mě asi k Zinobiotiku. V tomto slajdu, jasně, olej, Zinzino Balance Oil plus Zinobiotik, já bych do toho ještě přidala právě Xtend, já nevím, jestli to vidím celý, mám to tady jenom nějaký na dvě. To je jasně, to je doporučená trojkombinace Zinobiotik, tím jednoznačně začít, vyživit buňky Xtendem a zdravý mikrobiom jednoznačně. Měří, můžeme dál. Protect.
Protect. Za mě jednoznačné takové motto, cítit se dobře teď i do budoucna. Je to zcela přírodní doplněk pro samostatnou péči o zdraví. Proč samostatnou? Mám s ním výborné zkušenosti i u lidí, kteří nic ze Zinzino neužívají a neužívali. A tenhle ten produkt jim pomohl na takovou tu akutní akutní zkrátka stav, jenom se cítíte nemocen, vyskočí vám veliká horečka, tak i s Protekem opravdu během 3-4 dnů ten problém vyřešíte. Je to zcela přírodní doplněk, obsahuje přírodní složky pro ochranu imunity, obsahuje jedinečný účinný veganský vitamin D3, který zajišťuje optimální vlastní a adaptivní imunitu a specializované a standardizované 1,3-1,6 beta-glukany, které jsou právě derivované z těch pekařských kvasinek. Při tom denním užívání obnovuje klíčové vrozené buňky každé 1 až 2 dny. Musíme si uvědomit, že to ne, když to budete jako ho užívat 3 dny, tak jste ochráněni toto období, ano. Ale to denní užívání je důležité, proto je obsažen i v Xtendu. Při interakci s lidmi, v práci, v posilovně, na cestách, kde jste, tak jsme vystaveni bakteriím. Zažíváme také nějaký fyziologický a psychologický stres. Tyto všechny faktory ovlivňují náš imunitní systém, zdraví, celkovou pohodu. To jistě zažíváme, známe všichni. Protect je právě určen pro tu samostatnou péči. Nejlépe funguje, jestli užívám denně. Proto je v Xtendu, to už jsem zmínila. Je nutné si uvědomit, že máme 2 imunitní systémy, vrozený a adaptivní. Ve většině případů je vrozený imunitní systém důležitější při obraně proti infekcím. On se sestává ze specializovaných buněk, enzymů, které jsou vždy přítomny a připraveny bojovat s mikroby v místě infekce i hned. Jak se tato infekce v podstatě objeví? Ten adaptivní imunitní systém si umí zapamatovat ty specifické patogeny, takže může poskytovat tu dlouhodobou ochranu před těmi opakujícími se infekcemi. Vitamin D je tady zcela zásadní pro tu veškerou imunitní obranu našeho těla a bez dostatečného příjmu tohoto vitamínu je ten imunitní systém méně schopný bojovat proti infekci v těle. Já bych mohla pohovořit o významu vitamínu D, ale nevím, kolik máme prostoru, takže to asi přeskočím, dá se k tomu kdykoliv vrátit. V čem je ojedinělý? Je to jednoznačně vysoce čištěný velmon, to znamená bezlepkový glukan z beta-kvasinek 1,3-1,6. Je patentovaný, je to cenově, světově ceněná značka, je vysoce účinný, je přírodní, veganský, není geneticky modifikovaný bez glukanu. To je důležité, co stačí, že se to zapamatujete. A přispívá v rámci účinku na správné fungování a podporu vrozeného imunitního systému. Při infekcích, nachlazeních, vysoká hladina cholesterolu, oslabená imunita, celková únava, takové to vyčerpání, při poruchách krvetvorby a při onkologických onemocnění. Samozřejmě vždycky radím poradit se s lékařem, to bych jako neopomíjela, ale v rámci beta-glukanu se nemůžete předávkovat a můžu ho opravdu i velmi malé děti, tím, jak je koncipován v kapslích rozpustné, lze to zkrátka podělit na tu váhu toho člověka. Takže to by bylo asi k Protectu. Navíc teďka teda Protect Plus je doplněn o vitamin C, ale to určitě víte. Co se týče Viva. Viva je přírodní doplněk, který pomáhá zmírnit takový ten běžný stres, zvyšuje pozitivní náladu, podporuje zdravou funkci nervové soustavy, mozek, přispívá k harmonii duševních funkcí a snížení únavy, vyčerpání. Určitě to je dneska běžná věc, deprese, úzkosti, je to jeden hlavní globální problém, proto se firma Zinzino zaměřuje i na tuto oblast. A je to zkrátka další rozšířené velmi onemocnění. Viva je výtažek ze šafránu setého, který má velmi pozitivní vliv na psychiku a účinek. V historii je zaznamenáno, používal se vždy právě na léčení, řešení psychických stavů, které právě dnes jako úzkosti či deprese označujeme. V čem je ojedinělý? Právě v té kombinaci toho standardizovaného, patentovaného extraktu z čistých šafránových čnělek, té nejvyšší kvality, ze Španělska je doplněn o vitamin B, vitamin C a jod. Já s Vivou pracuji zejména u dětí s ADHD, u dětí s
autistickým poruchem jakéhokoliv spektra. Pracuji s lidmi s demencí, je to moje profese a tam mám neuvěřitelné jako výsledky. Je nutné si uvědomit, že i když ten pokrok je třeba znatelný nebo neznatelný, jakoby velmi na první pohled, my toho člověka nedostaneme z demence, ano, ale už jenom to, že tomu člověku pomůžeme pomocí Vivi vrátit denní rytmus, že nám zkrátka ten člověk třeba v noci spí a není vzhůru a nemá teď toto, nemá takové ty stavy úzkosti, strachu, což u té demence bývá velmi často. Je to neuvěřitelný profit pro toho člověka a hlavně pro jeho blízkou pečující rodinu. Takže to je k Vivě. Mám s ní velmi dobré úspěchy i u osob s roztroušenou sklerózou. To týče účinku. Úleva od duševní únavy, nějakého vyčerpání. Podporuje kvalitní spánek. To znamená, jestliže se necítíte po noci dobře vyspáni od počati, nebo se často budíte, určitě je to i produkt pro vás. Zmírňuje běžný stres, takový ten neklid, kdy vlastně se nic nedělá, necítíme se úplně komfortně. To znamená, přispívá i k dobré náladě, zvyšuje libido, jak jsme zjistili, optimalizuje funkci mozku a přispívá nějaké metabolické rovnováze. Takže to by bylo k Vivě. Linčik. Linčik je produkt, s kterým já nepracuju úplně hodně. Vím, že s ním pracují někteří tady sportovci a osoby, které se opravdu zaměřují na výživu. Je to produkt, který pomáhá snižovat hmotnost a pomáhá při budování svalů a obnovuje střevní flóru. Často kdo užívá linčik, užívá naprosto automaticky xenobiotik, protože si je vědom zkrátka té podpory té střevní mikroflóry a toho mikrobiomu. Je velmi bohatý na protein, má velmi nízkou kalorickou dávku, slazen je z přírodních zdrojů, je bez glutenu a má asi 25 vitaminů minerálních látek. Velmi plnohodnotně vám nahradí jedno vlastně jídlo za den. Takže ten dopracuje i v rámci programu zdraví, zamyslí se nad tím, co jí a chce nějakým způsobem i odstranit nějaké přebytečné kila nebo naopak zpevnit a přebudovat zkrátka tu svalovou hmotu, tak je to určitě produkt určený pro něj. To stejné jsou energetické tyčinky, jsou velmi bohaté na energii, vlákninu, jsou opět bez cukru, jsou veganské, jsou povolené i pro sportovce právě vadou, takže jsou velmi oblíbené právě u nich, ale co tak vím, tak to je velmi oblíbené skoro u všech. Často to vidím i na seminářích, že často v pauze si zakousneme i my sami ty tyčinky, že jsou velmi chutné, což je důležité zmínit, protože ne vždy tyto věci fakt jsou i chutné. Podíl, jasně vidíte, mandle, datle, semínka, sezamové, to jsou zejména tyhle veganské. Pak jsou ještě proteinové, tuším, a další. Mirku, chtěl jsi něco říct? Já už ti možná za chviličku vezmu slovo, nechtěně, protože tvoje dnešní příspěvky byly naprosto fenomenální a ti chci obrovsky moc poděkovat. Ještě skin serum, Mirko, to mi nemůžeš vzít. Vidíš to? Tak to jsem trošku se uklikl já, takže já ti to tam hnedka dávám. To mi nemůžeš vzít, to mi příště, když tak vyhoď ty tyčinky. Serum nech. Já se ti moc omlouvám, protože vím, že to je odbornice na skin serum, takže je to tvoje. Ne, nejsem úplně odbornice, ale považuji ho za produkt, který je hodně fakt opomíjený. A sám pan profesor říká, my nejsme kosmetická firma. Opravdu to tak je, my nejsme kosmetická firma. Ale pleťové sérum Zinzino je sérum na bázi 24-hodinového omlazení, nejen obličeje a krku, ale ono nejenom hydratuje a omlazuje pokožku, nejenom zlepšuje pružnost a sílu pleti, nejenom zmírňuje jemné linky a vznik vrásek, on opravdu při zvýšené zánětlivosti v těle, která je spojená s nedostatečnou výživou na té buněčné úrovni, tak kůže sama o sobě nám ztrácí elasticitu a špatně hydratujeme a samozřejmě nepůsobíme zdravě a nemáme dobrou pleť. A to skin serum právě pomáhá regenerovat
extracelulární matrix kůže přispívá ke tvorbě kolagenu, ale i dalších součástí kožních buněk. Samozřejmě tam kysána hyaluronová, nejsem si to stále schopna zapamatovat. Slyšíte to v každé reklamě od Oriflame až po L'Oréal, to je jedno. Ale nemůžeme ji opomíjet, ale jde zase o tu kombinaci. Vedle této kyseliny je tam extrakt z měsíčku lékařského, který je tam zajímavý i mikrobíc. To je zase věc, která zabraňuje fyzickým změnám při stárnutí kůže. Samozřejmě má to ten super efekt, že vyhlazuje vrásky. Ale tento mikrobíc není syntetický. On je založený na té látce, která je tam zkrátka obsažena. Ano. A ta látka je obsažena v mořské řase. A je zde i polyfenol, opět z oliv. Je tam mix vitamínu E a 1,3 a 1,6 beta-glukany. A beta-karoten. Ty beta-glukany opět působí protizánětlivě, zvyšují nějakou tu imunitu. A já mám výborné zkušenosti, nejen u lidí s ekzémem, to je jasná věc, ale i u lidí, které mají takovou tu hormonální akné, letité. Mám teďka zkušenosti s paní, která 13 let užívá produkty firmy, kterou zastupuje. Nebyla schopna se s tím poradit. Já jsem ji od února jakým způsobem lanařila. Užívá i jejich omegu, samozřejmě test jako špatnej. A ona po měsíci užívání oleje a skincare má naprosto čistou pleť. Ale v tom smyslu, že i když se mazala pouze na obličeji, tak jí zmizely i ty šilné boláky na rukách, na zádech a podobně. To znamená opravdu, ono to má ten význam toho omlazení, vypnutí. Mám i paní, které mi volaly, zase po skincare mohu namazat ještě obyčejným krémem, protože je to tak by začalo vypínat, že měli strach, aby nebyly úplně vypnuté. Jo? Takže opravdu mám několik klientů pouze se skincarem, kteří už si nechcou koupit žádný jiný krém. Takže složky posilují kůži ve skincéru, zabraní škodám, které jsou způsobeny ultrafialovým zářením, kterému jsme vystaveni všichni. V kombinaci s užíváním Balance Oil a Extendu dochází ke zlepšení až o 30% v oblasti elasticity kůže. To znamená, že už se o nás začíná mluvit i v rámci kosmetického průmyslu a to myslím úplně vážně, protože už nás i někdo oslovil. Takže je to revoluční krok v péči o pleť, nejen v té péči, ale hlavně i ke zlepšení té mezibuněčné hmoty, této jemné pletivo těch vláken. To znamená, nejenom hydratuje, nejenom vyhlazuje, ale skutečně při léčbě ekzému a nějakých vad pokožky, vyhlazuje naprosto úžasně staré jizvy. Takže to jsem si nechtěla nechat ujít, není to jenom o vrázkách. A já bych opravdu jenom na závěr řekla tři věty, půjčím si slova pana profesora Claytona. Chcete-li zlepšit své šance na dlouhý a zdravý život, tak zařeďte do své stravy rybí olej, polyfenoly a látky obsahující beta-glukany. A to je farmakologická výživa, která představuje Zenzino a já doufám, že všechno, co jsem dneska řekla, tak buď vám přispělo k zopakování, nebo jste pochytili i něco nového. Děkuji, Mirku, a už ti nechám slovo. To já ti chci poděkovat obrovsky moc za tvůj dnešní projev. Já tě znám už dlouho, poslouchám tě vždycky se zaujetím, ale ty mě vždycky překvapíš něčím novým. A já věřím tomu, že dneska, kdo tady byl poprvé, tak si troufám tvrdit, že jsi odnesl spoustu velice zajímavých informací, takže já ti chci obrovsky moc poděkovat za to, že jsi tady dneska byla s námi. My teda pokročíme ještě dál, už se blížíme k konci. Chci ještě zdůraznit, že tyto čtyři produkty, to znamená olej, tyčinky, Lean Shake a Extend, jsou výrobky garantované, že neobsahují žádné zakázané látky uvedené Světovou antidopingovou agenturou WADA. Jinými slovy, může to užívat i profesionální sportovci, což se i děje, a oni se nemusí bát žádných antidopingových kontrol a pozitivních nálezů na cokoliv. Pro vaši představu, v České republice už druhým rokem využívají hokejisté HC Škoda Plzeň, mají to i na oficiálních stránkách, to užívají, takže je oficiálním sponzorem i hokejistů Plzně. Tady se vám ještě na konci dal výzkum vlivu Balance Oilu a polyfenolu na fyzický výkon hráčů jednoho norského fotbalového klubu. Je to studie přímo pana doktora Claytona. V té první levé tabulce vidíte čísla dole 1 až 23. To jsou hráči tohoto klubu a jejich hodnoty poměru omega 6 a omega 3 v rámci prvního testu. To znamená, ten průměr, oni měli 12,5 k 1. Někdo měl více jak 25, někdo zase měl pod. Ty černé sloupečky, to jsou ti, kteří měli ten poměr
nad 9 a ty šedí, to jsou ti, kteří měli poměr pod 9. Takže vidíte, že ty Skandinávci jsou to opravdu výrazně lépe než my tady ve středu Evropy. Ale co je důležitější, je ta druhá tabulka vpravo. Hráči po půl roce užívání se otestovali znovu a ten jejich průměr se snížil na 3,5 k 1. Takže vidíte, že drtivá většina hráčů je v šedých číslech, respektive jsou dole, nejsou černí, a pouze hráči 26 a 27 jsou na tom hůř. To jsou ale zřejmě ti, kteří do klubu přišli nově. Mnohem důležitější informace je to, že došlo ke snížení absence z důvodu infekcí o 85%, což jsou samozřejmě velice důležité informace pro majitele klubů, protože pokud hráč, kterého koupí za spoustu financí, potom je doma s nějakým zánětem a nemůže trénovat a nemůže hlavně hrát, tak samozřejmě to je potom nepováženo. A došlo ještě ke snížení počtu zranění o 57%. To samozřejmě mělo vliv na to, že ty hráči mohli víc trénovat, měli lepší morálku a výsledky v lize a tak dále. Celou tuto studii máte možnost se podívat na odkazu níže. Tak, toto je všechno z té první části. Já bych vám tímto chtěl poděkovat za pozornost. A pro ty z vás, kteří by chtěli vědět, jak se k produktům Zinzina dostat tak, že by je třeba mohli užívat i zadarmo, potažmo pro ty, kteří by chtěli vědět i o obchodní stránce, jakým způsobem se Zinzino šíří,